Láska je jako podzemní garáž, už do ní zajet nehodlám. Kdybych snad chtěla, rovnou mě zaraž, anebo zařaď Erko sám. V zákoutích temných parkoviště nemůžu najít místo k stání. Nerisknu nyní a ani příště, že nezvládla bych vycouvání. A moje kroky osamělé rozléhají se prostorem. Srdce se zdá být úplně celé, jen se zatřeným motorem. Zavolej službu odtahovou, ať nezůstanu ve tmě stát. Nebo mi rovnou řekni, trhni si nohou, stejně tě nebudu mít rád. Můžu ti občas prováznout místy, přifouknout duši s větralou. Stejně neprojdeš, tím jsem si jistý, státní technickou kontrolou.